přistupoval si k tomu nějak, že se začal číst a knížky a instrukce o tom, jak být správný obchodník, nebo jak? To je zajímavý dotaz. No, já jsem vlastně knížky o manažerský a biznisový začal číst vlastně až teďka, jakoby fúzovka na starý kolena. V té době jsem nic takového nečet, ale naslouchal jsem hodně. Vždycky jsem uměl jakoby naslouchat a vnímat okolí. A on se člověk nejvíc naučil u těch klientů, protože v Preciuze prostě nebyl někdo, kdo bych mohl být jako můj mentor po té obchodní stránce. Kdybych se mohl učit naopak, tam se spíš spolíhal, že já tam něco přinesu, nějaký know-how. Takže já jsem to učil jako sám. Ale musím říct, že asi jsem nějaký talent měl nedávno. Když jsem studoval v Americe, tak nám říkali, že byly historicky dvě studie, jestli se musí obchodník narodit, nebo se může obchodník jako člověk stát. A závěr obou studií, jedna dělal Harvard, jedna jsem dělal Kellogg, bylo, že obchodníkem se musí člověk narodit. Ale ta druhá studie, ta novější, byla, že se musí narodit, ale může se jakoby zlepšit pomocí nějakých nástrojů, ať už to byly účetní, manažerský, nějaký studie, ale pořád to bylo o tom, že musí obchodníkem narodit. Čili já si taky myslím, že člověk se nemůže obchodníkem jen tak kdokoliv stát. Jo. Na druhou stranu, já zase se dneska už nepovažuji jenom za obchodníka, spíš to byly ty moje začátky obchodnický. To mě ještě možná zajímalo, co si myslíš, že je to v tom obchodu klíčový, protože já si myslím, že spoustu lidí, že když se řekne obchodník, tak si vybaví takový ten, já nevím, Herbalife. Prodejce SIM kart na náměstí a podobný, takový ten jako agresivní způsob toho prodeje, ale to si myslím, že tady v tom biznesu už asi takhle nefunguje, že? Že to možná je o nějakým naslouchání a zjišťování potřeb a spoustě dalších věcí. Tak v tom biznise jako našem ještě, který dá se říct, že se jedná o luxusní zboží, ale ne luxusní ve smyslu zlatý, diamantový, ale takový jako autentický luxus, kdy to je založené na řemeslu, nějaký příběhu, tak tam se vlastně člověk ani jako nikomu nic netlačí, tam vytváří člověk touhu. A člověk nejlíp vytváří touhu, když nechá se ptát toho druhého, toho klienta, jo, toho, kdo vlastně by mohl mít o to zájem. No a to je asi hlavní ten jedna věc, kterou bych všem doporučil vždycky, jakoby opravdu nemoc mluvit, říct nějaký základní samozřejmě věci, ale pak už nechat mluvit toho klienta a naslouchat a to je asi nejlepší cesta. Jasně. Mě překvapilo, jsi vlastně po odchodu z Preciozy založil Lasvit a přišlo mi hrozně zajímavé, že jste vlastně trošku začali, mám pocit trošku netradičně tady v těch firmách, že jste nejdřív začali řešit obchod a pak až výrobu. Víš, jakože často tady u těch, mám pocit, typu biznesu lidi začnou řešit výrobu a pak když jako umí něco vyrobit, tak začnou chodit mezi ty lidi a zkoušet se to prodat. No, ono má všechno, všechno má svoje pro a proti. To naše má pro samozřejmě to, že nejdřív přijdou peníze a pak člověk může jakoby už dělat konkrétní projekt, který má potvrzený, ale samozřejmě musí asi domluvit mnohem další výrobní termín, aby to fakt stihnul. Nicméně to opravdu se bavíme o prvních jako pár měsících. Jo. My jsme potom Lasvitu v roce, už po půl roku po začátku firmy koupili jednak kovovýrobu v Malý Boleslavi v Řepově, firmu vlastně BOS, Boleslavský strojírny. Takže my jsme měli vlastně o tom už vlastní kovovýrobu a hned jsme koupili zpočátku minoritní podíl v sklárně AETO. Takže my jsme jakoby, ano, prvních pár měsíců jsme byli vyloženi jako obchodní firma, designová firma, ale vždycky jsem věřil v to, že tenhle ten biznis na této úrovni luxusní musí být vertikálně integrovaný. Jo, že člověk nemůže jenom prodávat a designovat, jako to dělá Apple. Jo, musí mít R&D, musí k tomu mít ještě i tu výrobu svoji, protože to je prostě takový biznis, že ty pak člověk není jako ryzí autentický, jo, když má jenom část toho. Takže je to potřeba mít v našem biznesu to mít integrovaný, byť je to dražší verze, jak na cash flow, tak na vůbec řízení firmy. Je to strašně náročný. Člověk má jak skláře, tak elektrikáře, tak lidi, co pracují s kovem, konstruktéry, designéry, R&D, obchod, marketing, všechno. My jsme jedna z mála českých firm, která asi má úplně všechno, byť třeba relativně malým, jako malý velikosti, porovnají třeba se Škodovkou, nás je 500 dneska dohromady, ale je to úžasné, jak máme od každého něco.